v Česku. A ne v Pražské. A to ještě v germánských botech, jo? Jako fašistických, jo? Dobrý druh jeden. Rečte. Mešárna a rakovina. Ty si tu blechu ležitě v tom fotelu, víš? Ne, Svinská kurvopolská. Ne, Marková. Tak jak si to přečoučila? Ne, těž inkubátorem. Ne, motole. Svinská děvko. Náměstí Republiky. Přestup na metro. A ještě přeskočil. Masarykovo